Takže, už jsme v tomto krásném. A je to custom stories. Počkej, já stojí. Doktora Jonesa. Tak se podíváme. Tak, máme. Lampičku, olejničku, otevřem. Wow. Co? Víš. Tak. Jdeme dál. OK. To je takhle to. Dobrá. Takže skvělý. A páčilo. Ježiš. Aha. Nic. Yes.
To je nic. Nemá Davidek přijít domů. Davidku, že už jsou doma, že máš přijít. Já. Co? Že máš už přijít domů. Já mám taky přijít. Mm-hmm.
Üresine de o terik var ne acaba? Co? Ne. No, to měl.
To má daneček ten. Co? To má ten svůj daneček ten. Co? Tu kuřecí šunku tam má. Jdem doma. Thank you.
Thank you.
Tady co je? Thank you.
Oh.